jsem Toxina, ať se vidíte u druhého dílu mého seriálu. Teď vám ukážu tenhle texture pack. Ten bude pod popiskem videa, takhle vypadají všechny věci. Tak jenom u mě. Hlavičky takhle. Tohle bude konec videa, tak čau. Tak kdo chce ten texture pack, tak ho dám do popiskem videa. Takhle. Teď lak. Shit. Takhle vypadají diamanty, tohle jídlo vypadá takhle, masa takhle, to vypadá úplně krásně. Taky. Co dál? Tady takhle vypadá lapis lazuli, takhle to, zlato, železo. Toto bude konec videa. Doufám, že jste si to líbili a čau.